prosincový pátek a sobota jsou již tradičně vyhrazeny vánočním trhům na náměstí v centru Otrokovic. Vedle nabídky vánočního zboží připravila Otrokovická beseda ve spolupráci se základními školami také bohatý kulturní program. Vánoční trhy jsme letos pojali trošičku jinak v tom smyslu, že vlastní program byl posunut z bývalých 2 hodin na 4 hodiny, což se osvědčilo, protože přece jenom se dostalo k tomu pod stromek a do prostoru vánočních trhů více lidí. Jinak v podstatě obsazení těch utěkujících bylo tradiční, objevili se tam jak žáci základních škol, byly tam potom vystoupení Dua Pexeso, v sobotu dopoledne potom zahrála country skupina Blue Strings. Myslím si, že co do účasti i teda kupujících, to zase byl určitý nárůst proti minulému roku. Často kráčel jsem, vždy však pod nohama zůstala mi pevná zem. Pryč je zemská tíž, opět pater výš, vzlétám, když vím, že bydlíš v ní ty. Mezi chodníky rostou šeříky, což pak jinde v městě slyšíš zpívat slavíky, což pak někdo zříví u dveří, jinde než v ulici, kde máš byt. A mám tak splněné přání, když vím, že jsi mi dnes blíž. A doufám z nenadání, že někde na ulici se mi objevíš. Lidé zírají, mne to nesplete. Den otevřených dveří se uskutečnil v základní škole Trávníky. Do tříd tak směli nahlédnout nejen rodiče dětí, ale i široká veřejnost. Navíc si starší žáci připravili pro ty nejmenší vánoční překvapení. Den otevřených dveří už je vlastně taková tradiční předvánoční akce a každý rok vždycky je tam takové trošku specifikum, takže letos se chválíme tím, co děcka dělají, protože se blíží výročí firmy Baťa, tak je to výstava botů, které podle své fantazie děti nachystali a možná by to ani sám pan Baťa takhle krásně nevymyslel. Hned vedle je zase prezentace dětí, co dávali dohromady v hodinách dějepisu, týká se to pravěku a jsou tam vlastnoručně vyrobené věstonické venuše, taky možná ještě krásnější než ten originál. No a jinak samozřejmě nabízíme rodičům možnost podívat se do výuky. Rodiče zejména na prvním stupni toho velmi hodně využívají, takže jsme rádi, že je tady dneska živo a plno. Bohatá účast rodičů je typickým pro váš den otevřených dveří. No určitě a my jsme rádi, protože můžeme ukázat vlastně to, co se vždycky za ten rok tady ve škole stane nového. Letos se chlubíme v prvních třídách novou metodou výuky matematiky a myslím, že i rodiče opravdu, jak řeknu to tak, valí oči na to, co jejich děti po půl roce v první třídě dokážou a kolikrát tím ty jejich příklady zamotají hlavu.
netradiční pohled na výuku poskytli návštěvníkům studenti i pedagogové ze Střední průmyslové školy Otrokovice. V rámci představení školy veřejnosti připravili Noc alchymistů. Akce se konala již podruhé a zaznamenala velký ohlas. Nacházíme se na stanovišti zrození hada. To zelené je oxid chromitý, jako nehořlavý podklad, a do toho jsme nasypali hydrogen uhličitan sodný s cukrem v poměru 1:9. A jak se vlastně ten cukr pálí na popel, tak ten hydrogen uhličitan dělá bublinky a s tím to vlastně roste. Máme tu různé svítící a prskající pokusy, máme 27 pokusů, ve třídách jsou prezentace o historii alchymie, alchymie lásky, různé hlavolamy, perpetuum mobile máme, golema jsme vyrobili a děcka se připravili takové pokusy, aby se to líbilo veřejnosti, aby jsme přitahli k nám studenty, aby viděli, že chemie není takový strašák, ale že je zábavná. Tak tohle je stanoviště, kde dělám hořící gel a tady je vlastně možné vidět, jak vyrobím různé typy těch gelů, které hoří já. Počkat, já tady mám, tady už jsem si vlastně předvážil octan, myslím, sodný, můžu vám ukázat. Tady mám, ne, vápenatý, který používám, vlastně, který je tady pro reakci, aby to stuhlo, až toho vytvořím. Pak vlastně je to založené na tom, že si vytvořím dva roztoky a ty, když se sloučí, tak vytvoří hustou směs, která má nějakou předomurčenou barvu. Takže sem dám 75 ml etanolu, jestli... Takže to tady všechno vytáhnu. Tady mám etanol, tak se ho naliju. To mám celkem malý odměrný válec, takže to musím navíckrát. Takže plus minus 50. Dáme to sem. Přileju ještě 25, abych tam měl dobré množství. Mendy, ty vteřinku. No, plus minus. Vlejeme. Jo, to by šlo. A tam si přidám nějakou barvu, jestli chcete, já to tady budu dělat, až tu budou ty děcka, že si budou moc vybrat, tak jestli si chcete vybrat některou z barev. Co? Dobře. Já osobně si teda myslím, že nejefektivnější je tady phenolphthalein, tak zkusíme tady tu, když jste si tak vybral. Přidáme toho pár kapek. Tak. Vlastně, teď to trochu zamíchám pro jistotu. A tohle už bude vlastně potom výsledná barva. Tady si teďka odleju 10 ml vody, když mi dáte vteřinku, já si ho musím podat. A teď bude pokračovat vlastně, přidám tam trošku, kde ho mám, tady hydroxid sodný. A když to potom sleju dohromady, vytvoří se gel, který bude vlastně hořet. Hodně takovou zajímavou, můžu tam potom ještě přisypat některou, tady mám připravené látky pro různou efektnost barvy, já vám to tady tak posunu. Efektnost barvy nebo síly hoření, tohle třeba podporuje, aby to mělo silnější plamen mírně. Tady tohle mě obarvuje plamen, myslím, na zeleno. Takže já, moment, dejte mi vteřinku. Si to tady tak odleju. Tak, to jsem aj přehnal nejspíš. To jsem hodně přehnal. Jo, tohle by šlo, takže sem si to dám k těm třem, trošku rozmíchám, ať se mi to rozpustí. A přidám hydroxid sodný. Trošičku. Tak, to je ideální množství. Kodoka. A teď, když se mě to pořádně rozmíchá, tak už to stačí vlastně slet a po chvilce mě to ani to nebude poznat a zahustne to a vznikne gel. Tak jakž tak, asi v tom gelu budou trošky vlastně toho prášku, když to tak povím. Tak, zkusíme. Tak, teď nám to změnilo barvu hezky a po chvilce už to hustne, jak vidíte.
každou chvilkou už to bude tak husté, že vlastně překotím kádinku, počkejte. No, ještě ne. Tak a... No tak do 2-3 minut to bude tak husté, že překotím kádinku a gel se nevyleje. A vlastně zbylo mě tam trošku vody, to bylo mírně, se to přehnal. Ale jinak, jak můžete vidět, tak tady mě vzniknul krásně hustý gel. Je to zmíchaný na takové růžové a žluté barvy. Já si teďka můžu trošku odsypat, tak vám můžu ukázat. Nemáme tu ještě tmu, takže to tak ideálně vidět nebude. Ale můžu vám ukázat, třeba tam nasypem právě tady tu barvu, kterou jsem vám ukazoval. No, trošku posunem, to jsem chtěl sem. Tak. A teď, když si vezmu, jsem se tady pro tu příležitost donese zapalovač, tak to tak hezky chytne a začne to hořet po chvíli, mělo by to začít hořet červeným. Tak, vidíte, tady uprostřed mírně červený plamen to začíná chytat. Tohle je vlastně výsledek pokusu, po chvíli to začne změnit z růžového žluté, toho ubyde toho množství a vznikne jenom bílá taková, se změněna s menšíma krystalkama. A časem mu to uhoří naprosto všechno potom. To už pak zbyde jenom bílá, když tak povím, roztavenina, která na tom zůstane. Do sportovní haly na Štěrkovišti zavítala slovenská florbalová reprezentace, aby zde změřila síly s domácími Pantery. Jednalo se o přátelské utkání a tak obě mužstva brala zápas jako přípravu. Srovnání reprezentace a ligového družstva nakonec logicky vyznělo ve prospěch Slováků. Jednoznačně tady ten zápas beru jako obrovský přínosný přátelský zápas, kde můžu vyzkoušet ještě hráče, které bych eventuálně chtěl zabudovat do kádru a potřebuji si prověřit, jak na tom teď výkonnostně jsou, abychom věděli, s čím jít do toho nového roku. Takže jednoznačně tohleto strašně vítám, tady ten přátelský zápas, a to opravdu ze dvou důvodů. Ten první jsem řekl a ten druhý důvod je, že je tady velká pauza reprezentační, takže z toho úplně nevypadnem, z toho rytmu. Dobře, čeká vás sice pauza, ale už 27. hrajete v semifinále poháru. Jak se připravujete, nebo jak vůbec vidíte možnost nějakého úspěchu a postupu do finále? Tak my hrajeme zatím, ještě 22. hrajeme kolo, normálně ligové na Tatranu, a 27. hrajeme semifinále proti Pepinu, které nám to určitě bude chtít vrátit, a já věřím, že se nám podaří obhájit ta naše poslední výhra z ligového kola, kdy jsme je poprvé vlastně v normální hrací době porazili. Možná sluší připomenout, že to nebude o Trokovicích ten zápas? Nebude to v Otrokovicích, bude to ve Zlíně na hale Novesty, takže to bude jakoby velký krámek, bude to přenášeno televizní utkání, takže věřím, že se nám podaří zopakovat ten úspěch z minulého roku, kdy jsme porazili na této hale Bohemku 7-2. Extraliga se překlopila do druhé půlky, jak byste hodnotil tu první? Tak první půlka celkově pro nás hodně, hodně povedená. Teď už ke konci roku jsme měli tu výkonnost trošičku sestupnou, což určitě nejsem vůbec rád za to, takže trošku přidáváme v trénincích a doufám, že od toho nového roku, že potvrdíme, že se nám bude opakovat to, co minulý rok, kdy ta výkonnost byla opravdu mizerná a kdy jsme ztraceli strašnou spoustu bodů, jak doma, tak venku. Před letošní sezónou jste říkal, že kdo nebude makat na 100%, nemá v kádru místo. Očekáváte nějaké změny v tomto duchu? Tak v podstatě tady ta filozofie přetrvává určitě, proto taky chci trošku ještě posílit tým. Měli jsme tady nějaké zranění, a kde se opět objevilo zase to, že když není ten kádr opravdu nabouchaný, není nějakých 20-25 hráčů v tom kádru, tak ten tlak je opravdu malý a ti kluci nemají ten tlak potřebný. Takže proto chci doplnit ten tým, aby ta úroveň na tréninzích se zvedla a aby se to přeneslo do kvality hry.